Seven Wonders je 40. nejlepší deskovka všech dob a vy si ji nyní můžete zahrát i na Androidu a iOS za 140 korun. Stanete se vůdcem jednoho ze sedmi mocných antických národů. Ten se pak pokusíte dovést na vrchol a především získat více vítězných bodů než protihráči. Prostě klasická, věrná, historická simulace. Na body teď ale zapomeňte. Důležité jsou herní systémy, které skutečně fungují. Základem je vykládání karet, čímž jednak pozvedáte národ, ale zároveň rozšiřujete své možnosti. Na začátku každé ze tří fází hry dostanete 7 karet, z níž jednu zahrajete a ostatní pošlete spoluhráči. Tímto způsobem si karty předáváte až do konce fáze. Díky tomu víte, co vaši soupeři mohou dělat a především plánujete, jakým způsobem se chcete vyvíjet. To vše funguje velmi rychle a přesto systém nabízí dostatečnou hloubku rozhodování. Méně zábavné jsou však souboje, kdy jen porovnáváte čísla. Navíc nikdo nikomu nic neničí. Interakce s ostatními není mnoho, ale důležitý je i obchod. Za používání cizích materiálů musíte platit mincemi, takže i to může hrát roli při rozhodování, které karty si vybrat. Tutoriál vás zavalí informacemi a na první pokus budete asi trochu zmatení. Pravidla přitom nejsou složitá a pomoci by vám mohly návody na deskovou verzi. Seven Wonders trpí tím, čím řada dalších převedených deskovek. Stále totiž vypadá jako desková hra, což je škoda. Stavění skutečných budov by jistě bylo více vzrušující než vykládání karet. Mechanicky hra ovšem funguje parádně a dokonce rychle odsýpá. Problémy nejsou ani s multiplayerem a vždy jsem našel soupeře. Snad jen ikony surovin mohou být trochu malé, obzvlášť pokud hru ještě tak dobře neznáte. A třeba vás hra motivuje k nákupu skutečné deskovky, která vyšla i v češtině. Jestli jste radši na mobilní hraní, mrkněte i na naše další recenze.